Tenhle krasavec je dílem další spolupráce firmy Microtech s firmou Knife. ale použili vzor původního nože Soukom. je Soukom Bravo Mini. No taky je to jeden z nejmenších zavíráků vůbec, co Microtech dělá. Já bych řekl, že možná v současné době nejmenší. Přesto je velmi robustní. Microtech nezapře, i přes výrobu v Ryknife, protože návrhářem je pan Tony Marfione, což je běžný, běžnej, běžnej. <laughs> je, to, <laughs> je to dvorní návrhář firmy Microtech, takže tady je, u Ryknife byla jenom výroba. On trošku tvrdší pojistku, no, překonámý, správný úhel to chce. Ano, správný úhel na otevření. Už se mi to párkrát stalo, že jsem již prajcnu palec na tom. Je potřeba to vzít malinko ze spoda. Ale jak to jde potom už krásně. Krabička aktuálně, jakou používá firma Microtech, tady je nějaký dopis. Nevím, jestli tam je leštící ubrousek, ale asi ne. Asi jenom letáček. A postrování. Jinak je tady ten dráp. Orientálně vypadá ta krabička. Nůž, to je zase jiná věc, to je víceméně klasický soukom. Oni se dělají pevný, dělali se i zavírací. A tohle je menší verze, dělá se i větší verzi, tuším, že pětipalcová. tohle je 4 až 4 palce, to znamená EDC velikost. kolíčky opřený o rukojeť frame lock carbon titaniové klips. Čepel M390 v tomhle případě. Ale to už je, já myslím, že teď to je docela standard, ta M390 -ka. u majitelech. Než přejdou na magnakat, což se dá předpokládat, že jdou vždycky po tom nejlepším. ale třeba zůstanou u M390. Těžko říct. Je to jedno z těch hodně variujících firm, mění ocely lusknutím prstu na modelu během výroby. Dokonce je to u mnoha modelů napsané, že není vždy možné napsat, jaká, z jaké ocely ten nůž bude, zrovna jaká šarže, z který ocely je. Pro mě nám to dělá i Zero Tolerance a některé další firmy. Já jsem nedávno chválil Spiderko za to, že uh, oni aspoň uh, udělají jinou barvu rukojeti, že, že to označí výrazně, vlastně nejvýrazněji, jak to jde, že ten model je z jaký je oceli. Pěkná, jedovatá, dalo by se říct, clip -pointová čepel. Frame lock. A na to otvírání je potřeba si zvyknout, je potřeba se to naučit. Ale není to problém, není to, není to těžké, je to spíš o úhlu než o tvrdosti té pojistky proti otevření.